Takhle nějak si lidi představují zloděje aut. Primitivní násilí, IQ houpacího koně. Prostě do toho třísknu, ukradnu a jedu. Moderní auta připomínají spíš počítače. Mizí hrubé násilí. Zloději aut si nasadili bílé rukavičky. A nám jako majitelům by se mnohem víc hodil antivir. Originál klíček. Odemykám. Auto se zdá OK. Startuju. A nic. Zkušenému autohackerovi nepomůže, ani když vymění řídící jednotku. Když nezasune do slotu tohle, neodjede. A po 25 vteřinách začne řvát s originál klíčkem. Ukrást auto se dá na 50 různých způsobů. Čemu odolá tento v uvozovkách chytrý imobilizér? Systém chrání auto proti výrobě náhradného klíče, výměně spínací skrinky, riadiace jednotky, proti rušičke, čítačke, diagnostickému přístroji. Dokonce se nedá prevrtať, rozvrtať. Ovládá se zastrčím, jazdím, vytiahnem, nejazdí nikto. K autu člověk dostane dvě, jak bych je nazval, černé skřínky. Bez nich auto nejede. Černá skřínka nemá žádný odběr energie, nezatěžuje elektrickou soustavu vozu. Zariadenie sa montuje na dobre dostupné miesto a kazeta není väčšia ako originálny kľúč od auta. Takhle nejak si lidi predstavují zlodeje aut. Primitivní násilí IQ houpacího koně. Používají čtečky kódu, rušičky, GSM a GPS signálů, diagnostiku a řídící jednotky. A pozor, neradi odtahují automobily, rádi s nimi z místa činu sami ujíždějí.